Dobrý den, my jsme potičku s panem policajtem, no vidíte? Jak vidíte, ne? Ne, tak ona nám říká nějaké ty, jakože no... Instrukce. Také instrukce. A my jsme mysleli, že za nám jde a že se připožerá. Už jsme se to jako chlamali, víte. No a proč to tady spadla na zem, no? No, jak přijdu, vole, natáčím tady a policajt to taky vidí. A hodou, jako. Fuj. Já mám zasnalé boty. Jak můžete vidět, vidíte? Počkej. Dej to hovno, jo, nebojte se. A proč by se měl jako bát? Co ty, jo, ještě chmataš rukavicema. Kdyby to bylo hodno, takže to nechmítám. No tak to je jedno. Tam vidíte, ještě zaberu ještě. A zaberu, vidíte, ale vidíte prostě černou tečku, jak se hýbe. A už ho jdou přejet. Ne, jako on je hodný. Jo. Vypadá, že byl milý jako. Ona se chránil. Jo, pomáhala Brkovnicou. Měl u sebe pepřový sprej, obušek, pouta, až nějaké... A ještě... Kamarády. A ještě pepřový sprej. Zvětším si policajti pepří polívku. Ne, pepřoky do očí, to bolí, to štípe. To bolí, to štípe. Takže aloha a čau za informačka, čau.